Světlo. Potřebuji světlo. Jedině věčné světlo, které tma nepohltila, nás může zachránit. Slabost, která však halí mou mysl, mi znemožňuje jej najít. Kde je pravda? A pokud někde opravdu je, jsme schopni ji pochopit. Jsme stvořeni k tomu, abychom pojmuli její nekonečnost a dokonalost. Nebo jen zanikneme v jejím stínu. V odvěké bitvě mezi světlem a tmou. Mezi věčností a zatracením stojíme my. Máme osud ve svých rukou, nebo jsme jen vrženi do nemilosrdného soukolí kosmosu. A co když jsme jen loutkami bez své vůle? V nepředstavitelné hře věku. Jedno však vím jistě. Každým dnem kolem mne sílí temnota a já ztrácím svých sil. Mám strach, neboť mé oči viděly příliš mnoho. Přes den spím ve skrytu stínu. A v noci nepřemáhá bázeň z nepozorovaného. Hledám odpovědi na své otázky a důsledky mých činů. Věřím, že jako jeden plamínek může zažehnout mnoho dalších. Taky malé dobro dokáže protrhnout temnotu noci. Jak ale můžu porazit noční můry, které mne pronásledují? Už nemám mnoho času. A přesto dokola a dokola si opakuji svůj příběh. Zdali něco nemohlo být jinak. Zdali něco nebylo přehlédnuto. Lidský zrak je slabý a dobře vím, jak pochybnosti zaslepují. Ptám se, dopadlo či nedopadlo na mne prokletí. Kletba odvěkého boje, který zuří kolem nás. Nepřítel se maskuje. A dříve, než jej stačíme spozorovat, zanechá za sebou hluboké jizvy. Proroci odkazují na nebe, na něm prý najdeme znamení nadcházejícího. A skutečně, vše začalo zelenou září, která jako hadí jed otrávila noční oblohu a vnesla strach do mnoha srdcí, než znovu zmizela. Můj příběh začal příchodem 4 rytířů stříbrného svitu, starobylého řádu ochránců světla, z kterého postupně zůstávají jen vzpomínky na slavné časy. Bratři ve zbrani i svaté víře, vysláni svým řádem, ztraceni v divočině, hledali stejně jako nyní já odpovědi na své otázky. Avšak nalezli více než to.
Decime. Nechci nějak černit tvoje rozhodnutí, ale přiznejme si to. Nestratili jsme se. Možná kdyby... Důvěřuj mi, bratře Torane. Ne vždy musíš vidět před sebou cíl, abys věděl, kam máš dojít. A to mi věř. Takže jsme se ztratili. Neboj se, mladý bratře. A nenech se unést Toranovými obavami. Ne, já se nebojím. Vlka, medvěda, dokonce ani člověka. Ale hladu, toho se bojím. To strašná smrt, strádat až do konce. Člověk by snědl i červa. Bratře Decime, já si myslím, že Torán jenom chtěl Bratře Spiro, Ano, pane. kolik dnů jsme již v tomto lese? 8. den, pane. Kolik máme zásob? Asi na týden. Pokud do 2 dnů nenarazíme na cestu, ani člověka, tak se vrátíme. Nevystačí nám zásoby. Tak budeme lovit. Paličák. Decimus už je takový Torán. Ale ty, Toráne, jsi o nic míň paličatý než on. On není paličatý. On je příliš pyšný na to, aby přiznal svoji chybu. To není paličatost, ale Bezohlednost. málo čteš, bratře Torane. Vědění je lék na tvou horkou hlavu. Je něco, co si v těch knihách nevyčet? Ne, není. Tak jdeme. Může mi někdo připomenout, proč se tady vlastně trmácíme? Bratře Torane, buď tak hodný. Hledáme ztracenou tvrz. Už rok z ní nepřišly žádné zprávy. Nikdo o ní nic neví, nikdo o ní neslyšel. Nevrátil se z ní žádný člověk. A nevrátili se ani kupci. A ti se vracejí přesněji nežli vlaštovky z jara. Jsme rytíři stříbrného svitu. Jsme povinováni přísahou pomáhat v nesnází. Stavět se proti všem zlořádům a čertovinám. Aha, už si vzpomínám. Mladý Kleo, když jsme se vydávali na cestu, nikdo netvrdil, že to bude cesta lehká. Každý šel dobrovolně. Tak si odpověz sám, proč jsi tu. Protože jsou blbej. Bratři, bych vás neznal, tak si myslím, že si stěžujete. Odpusť, Decime, máš pravdu. Víme, proč tu jsme. Jen na to občas těžkosti cesty zapomínáme. Díky ti, že nám to připomínáš. Bratři, je toho víc. Bratře Spiro, Ta hvězda. Zelená záře na nebi. Vzpomínám si. Je to zhruba rok, co se objevila ta podivná zelená záře. Jakoby Bůh srazil z oblohy samotnou hvězdu. Co ta s tím má společného? Třeba na časování. Když se objevila ta záře, přestala tvrz komunikovat. Je to přesně rok. Takže to má spojitost. to právě musíme zjistit. Tak proč si to neřekl hned? Nikdo se neptá. Pokud nemáte žádné otázky, tak pokračujeme. To bude nějaká čertovina.
Toho se právě bojím. Slunce tady zapadá rychle. Třeba o to dříve vyjde. Podivný kraj. Viděl jsem horší. Neutekl jsem. Byl jsem v mnoha bitvách. Smrti hleděl do tváře. Neutekl jsem. Neuteču ani teď. A to mluvíš o tomhle jídle? Nebo o té divočině kolem? Kdyby to bylo na mě, vytáhl bych sem ze 100 mužů a to by bylo potom všechno jinak. To je rouhání. Co tím myslíš, bratře? Si myslíš, že vše vyřešíš silou? Nejistota, Decime. Nejistota mě svírá. Nevím, proti čemu tu stojíme. Právě proto jsme tu. Co zmůžeme my ve 4? Co zmůže učenec, spíš knihovník nežli válečník? Co zmůže mladý panoš, který sotva prošel výcvikem? Co zmůžeš ty, Decime? Slavné dny jsou pryč. Co zmůžu já? Sám. Jsme jako tenhle chleba, bratře Turane. Možná jen kousíček kdysi z velkého bochníku. Možná už nejsme tak pružní, jsme staří. Ale stejně jako tenhle chleba jsme zatraceně tvrdí. Náš řád už nemá takovou moc, jako kdysi. Naše slavné dny jsou pryč. Tak je třeba je vrátit zpět. Slovy se nic nevyřeší, Decime. Bratře Decime, víš, Toran má v některých věcech pravdu. Třeba jsem příliš mladý na to, abych všemu rozuměl, ale i já to cítím. Tady není něco v pořádku. Všichni cítí to napětí. Nejde tu jenom o tu tvrz, že ano? Bratře Decime, Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. Písmo svaté Efeským, kapitola 6, verš 12. takže je to tak. Ďábel? Opravdu, Decime? Tady? V krajině nikoho? Kladeš otázky, na které máme právě zjistit odpověď. Jestliže věříme v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, jestliže věříme v Ježíše Krista, našeho Pána, máme společné nepřátelé, kterým je potřeba čelit. Víru, bratři, je-li Bůh s námi, kdo proti nám? Římanům, kapitola 8, verš 31.
nenech se utlačovat. Pomoz mi a já pomohu tobě. Odloď svou kápi a celý svět vidí tvou tvář. Pomoz mi a najdeš hojnosti, po čem duše, po čem srdce touží. Zmuž se. Jsi silnější. Víš to, i oni to vědí. Proto jsi stranou. Víš, že máš moc vládnout. Pomoz mi a uvidíš pravdu. Dostaneš síl a možností, o kterých se ti ani nesnilo. Decime, znám tě. Já nejsem tvůj nepřítel. To z přátel by tě poslal na toto místo. Opuštěné, stranu. Chtějí tvou smrt, Decime. Jen střídmek starých časů, které už nejsou. Decime. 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 To budeme opravdu dělat, jako že se nic nestalo? Co by se jako mělo stát? Já vás náhodou už docela dobře znám. A myslím si, že poznám, když se něco děje. Ráno jsme měli ve tváři všichni ten výraz. Slyšeli jsme to všichni, že ano? Ten temný šepot. Já nic neslyšel. Všichni to slyšeli. Říká se tomu pokušení. Ježíš byl na své cestě pouští, tak je pokoušen, ale odolal. A my jdeme podobnou pouští. Zeleným peklem. Chceš tím snad říct? Chci tím říct, že každý člověk si může vybrat cestu sám. Ale my všichni jsme si vybrali správnou cestu. Tomu pevně věřím, bratře Decime. Možná bys nám mohl tu správnou cestu ukázat. Jestli jsi se ovšem zase nestratil. Torane! Tora ne. Decimus určitě nestratil mapu schválně. Možná, že jsme se ztratili, ale s Várem se to nevyřeší. Co ty o tom víš, Kleo? Já znám Decima déle než ty. Znám jeho temné stránky, jeho pýchu. A proto o něm pochybuji. Ty pochybuješ o mně? Nejdřív si vytáhni ze svého oka trám a pak hledej v mém oku třísku. Sleduju tě, Decime. Já znám tvoji třísku. To dovoluješ. Podívej, co se Víš s tebe to, stalo. Janku? Musíte se vždycky hádat. Ty jsi Co se s tebou stalo? Rybarku, přiznej. Svatý Michaeli, archanděli, chraň nás proti zlobě a úpadům ďáblovým. Buď nám záštitou a boží mocí svrhni svého nepřítele do propasti pekelné. Rytíři stříbrného svitu. Ve znaku nosíme stříbrné světlo betlémské hvězdy, která vedla mudrce do Betlému. Nenechtme se, bratři, pohltit temnotou tohoto místa. Promiň, Decime. Je toho na mě moc. Nejdřív se ztratí mapa, pak dojdou zásoby. Jsem bezradnej. Odpust, nemyslel jsem to tak. Decime, děje se něco? Nic. Bolí mě hlava. Hej! Hej, ty tam! Stůj!
Za tu rozcvičku, děvče, nám dlužíš ještě pár odpovědí. Tak ještě jednou a po pořádku. Nic si neprovedla? Jsi nevinná? Ano, Ale přesto si utíkala. ano, ale ne před vámi. Tak proč tedy? Měla jsem strach. To bys měla mít, samotné děvče uprostřed lesů. Proč jsi tu sama? Neboj se nás, děvče. Pověz pravdu, děvče. Očišťuje. Hledáme tady ztracenou tvrz. Já jsem z té tvrze, kterou hledáte. Přišli jste pozdě. Naše pevnost si žila vlastním životem. Všichni měli své malé místo uprostřed divočiny a spoustu práce, tedy skoro všichni. Vyrůstala jsem bez matky. S hlavou neustále v oblacích jsem snila o velkém dobrodružství. Můj otec necvičil ve zbrani, alespoň tak nechtěl naučit to, co znal, a snad i vynahradit smrt matky. Učil mě však více než to. Stále slyším jeho slova. Meč není vidlička, mladá dámo. Musíš se naučit, proč a kdy jej tasit. Toho dne mne otec poslal mimo tvrz. Kdyby jen věděl. Najednou se obloha zatáhla a nebe potemnělo. Čas se zastavil a všichni hleděli k zelené záři. Vrátila jsem se do tvrze, ale nikdo nepřežil. Myslela jsem, že si smrt přijde i pro mě. Nepřišla. Jsi jediná, která přežila? Jak to, že byli všichni na hradě? Nebyli. Říkala si, že nikdo nepřežil.
Ti, kteří byli v tvrzi, nepřežili. Ale zbylo nás víc ze začátku. O čem to mluvíš? Já nevím. Ne. Já nevím. Klidni se, Erich. Přežilo nás víc, ale jenom já jsem zůstala svá. Svá? Ostatní jakoby přišli o rozum. Pořád si něco drmolili a jakoby mě snad ani neviděli. A pak se začali měnit. Měnit v co? V něco, co už není člověk. Legio mihi nomen est quia multisumus. Cože? Legie. Tak mě napadá. Říkala si, že neutíkáš před náma. Tak před čím? Před ním. Pojďme. Spiro, jen to děvče a utíkej pryč. Tak utíkejte! Ať září! Ať září! Ta věc se snad umí léčit. Já tě varovala.
Kdo jsi? Možná by se s nám mohla představit. Ta, která vám právě zachránila vaše životy? Kdo se tě o to prosil? Já. Potkali jsme ji, když jsme utíkali. To je mi ale podivná souhra náhod. Sledovala si nás. Ne. Sledovala jsem jeho. Čekala bych trochu více vděku za svou pomoc. Jaký je rozdíl mezi tamtím a tebou? Oboje nadpřirozené, vymykající se lidské síle. Jak ti můžeme věřit? Zřejmě podle toho, že vy stále dýcháte a tamten už dohořel? Jsi čarodějka? Ano, jsem. Možná to budete chtít stát dál, ale já navrhuji, abyste šli všichni se mnou do mého přístřeší. Je tam bezpečno před těmito stvořeními a mnoha jinými. Tam si můžeme ovšem promluvit. Jak můžem vědět, že nás nevedeš do pasti? Tak znovu. Kdybych chtěla, tak počkám, až vás tamten rozseká na kousky a pak bych to s ním ukončila sama. Není tu bezpečno. Já se vracím zpět a vám navrhuji jít se mnou. Co tady vlastně děláš? To samé, co vy. Hledám příčinu. Odpřisáhni svým životem, že na mé otázky odpovíš pravdivě. Pak tedy? Přísahám. Znáš písmo svaté a evangelium našeho pána? Vašeho pána i písmo znám velice dobře. To mi věř, bratře. Věříš Boha, Otce Všemohoucího? Věřím? Neřekla bych, že věřím. Já o něm vím. Tak jak tedy? Prošla jsem? Vím, že se takovým, jako jste vy, protivím. A připadám vám jako nějaká tlustá pijavice, která jen obtěžuje a je potřeba ji spálit. Věřte, že já o vás taky nemám zrovna dobré mínění. Teď však musíme táhnout za jeden provaz. Takže? Decime, jsi v pořádku? Ano, jsem. Veď nás do svého ukrytu. Budeme ti důvěřovat. Prozatím. Skvěle. A mimochodem, jmenuji se Lilith. Tohle se mi nechce líbit. Mně taky ne. Ale zřejmě nemáme na výběr. Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Buďme ostražití, bratři. Tenhle les v sobě skrývá víc života, než jsme si mysleli. To je pravda. První děvče, pak tu věc a nakonec ještě čarodějnici. Čert ví, co nás ještě čeká. Raději pojďme. Chci je mít na očích. Děje se něco? Něco špatného. Jako bych to nebyl já. Jdi pryč, Eris. Nechci ti ublížit. Co pak? Nic, já jenže... Poslouchej, malička. Není tu bezpečno. Ani mezi náma ne. Něco v tomhle bohem opuštěném kraji obchází a rdousí vše, nač přijde. Vše i lidské duše. Dávej si pozor, Eris. Prosím, udělejte si pohodlí. Musíte mě omluvit, nemívám to často návštěvy, takže jsem poněkud nepřipravená.
si to. Já bych si vzal. Dobrá. Co tady přesně děláš, čarodějko? Jak už jsem řekla, hledám tady zdroj onoho všeho. Tak to nám určitě ráda řekneš, co to ono všechno znamená, že? Předpokládám, že rytíři stříbrného svitu nezavítali do těchto končin jen tak náhodou. Správný předpoklad. Hledáme ztracenou tvrz. Už rok se neozývá. A všechno souvisí. Podivnou září na obloze. To nebyla žádná záře. Nebyla to záře. Byla to hvězda. Spadla z nebe a zničila celý můj domov. Všechny zabila a proměnila v něco a celá zem je prokletá. Všechno se tady rozpadá a umírá. Já vím, děvče, já vím. Co víš o té hvězdě? Je vám dobře? Bolí mě hlava. Co víš o té hvězdě? Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonalé krásy. Byl si zářivý cherub, ochránce. K tomu jsem tě určil. Pro tvou krásu se stalo tvé srdce domýšlivým. Pro svou skvělost si zkazil svoji moudrost. Svrhnu tě k zemi, cherube, ochránče. Vyhladím tě. Ezechiel, kapitola 28. Správně. A víte, koho mají ony verše spodobnit? Napovím vám. Otec lži, vládce sváru, je žalobník, šelma. Chceš říct, že spadl právě sem? A teď? Kdo? Ďábel. Ne sem a ne teď. Ten už je tady dlouho. Po své porážce byl i s třetinou vzpurných andělů svrhnut z nebe a to už jsou celé věky. Ne, ďábel to byl už dávno před námi. Ale něco sem přeci jen z nebe spadlo. Co? Těžko si to představit. Naše mysl nemá možnost pochopit hloubku věčného konfliktu dobra a zla. Na to jsme příliš vázaní na tento svět. Jsou však náznaky, Tak naznačuj. když zlo padalo k zemi. Bylo na kusy rváno nepředstavitelnou silou času, prostoru a energiemi, o kterých nemáme ani ponětí. Ďábel dopadl k zemi a s ním i části jeho samého a něco se zřejmě opozdilo. A to něco? Dalo do pohybu celé tohle prokletí. Ať už je ta věc, co chce, je přímo spjatá s vládcem temnoty. Nasycená jeho silou a myšlenkami. Už jen to z celé té věci činí něco nepředstavitelného. Víš toho o té druhé straně moc, čarodějko. Přátelé měj blízko, nepřátelé ještě blíž. Ďábel, on skutečně existuje? Ale ano, děvče, jen si ho lidé špatně představují. Maskuje se. Chodí ve stínech a jako zloděj se vkrádá do domu, kde všude zasíná světla. Ovlivňuje, našeptává, láká. Čím víc se odhalí, tím víc jej pálí světlo boží a hněv jeho lidu. On je loutkař, děvče, pokušitel, lhář, svádí. Pozoruje naše slabiny, aby v nejhodnější okamžik zaútočil. Je znázorňován jako bestie z tesáky. Je to však padlý anděl. Pod rouškou jeho krásy a na pohled dobrého úmyslu mu lidé sedají na lep.
Ta temná vyobrazení znázorňují jeho nitro. Jestli je tohle všechno pravda, Bůh s námi. Mohu vám pomoci. Já studovala jsem a asi vím, jak to celé ukončit. jak? Já neumím to vysvětlit. Asi jste si všimli mých schopností. Kdybych vás chtěla zabít, už tu nesedíte, ale koupete se v mém guláši. Co pak, nechutná? Dal by si raději perníček, Jeníčku? Možná jsme odlišní. Jedno nás však spojuje. Život na této zemi. Ať už je ta věc, co chce, není v mém zájmu rozpoutat na zemi peklo. Můžu vám pomoct, ale vy musíte pomoct mně. A jak ti máme pomoci? Musím se dostat do zbytků té tvrze, k té věci. Zkoušela jsem to, ale sama to nezvládnu. Prokletí jsou všude a hlídají. Dnes jste sami zjistili, co jsou zač. A proč se neprobojuješ svými hromy a blesky? Chtěla jsem, ale něco tam ze mě vysává sílu. Je jich tam příliš mnoho. Sama to nezvládnu. Tak se vrátíme pro posily. Je to tu už rok. Máme ještě čas. Nemáme. Nemáme čas. Nebudeme utíkat. Nikdy jsem z boje neutíkal, ne teď. Musíme se o to pokusit. V sázce je příliš mnoho. A právě proto nesmíme riskovat. Bojíš se? Bojíš se snad, bratře? Máš snad jiný plán? A nebo před náma něco tajíš? Každý má svá tajemství, Torane. Nuže? Dobrá tedy, pomůžeme ti. Ale tady velím já. V tom případě zavel svým rytířům, ať si odpočinou. Za svítání vyrazíme a bude to dlouhá cesta. Jen aby jsme se toho rána dožili. Decime? Decime? Kde je Decimus? Decime! Co se stalo? Decimus zmizel. Nezmizel. Odešel. Proč si ho nezastavila? Měla jsem? Já to věděl. Decimus nás zradil. Jak to můžeš vědět? Tobě to nepřijde divný? Nejdřív nás vláká do takovýhle pustiny. Chová se zvláštně. A pak si zmizí. Decimus by nás nikdy nezradil. Pak si hlupák, jestli si to nechceš přiznat. Nebyl by první ani poslední. Já Decima znám, on by řád nikdy nezradil. A můžeme tohle riskovat? A kam by mohl jít? Je jenom jedno místo, kam by mohl jít. Co tam sám chce dělat? Pamatujete na ten hlas? Co když ho poslechl? Já vám říkám,
Decimus nás zradil. Tomu já prostě nevěřím. Možná bys měl. Viděl jsi přece, co se zde z lidí stává. Má pravdu. V tom případě Není nečekat. musí to být těžké. Myslím to s tvým domovem. Musí to být opravdu těžké. Děkuji. Nesmíš to zdávat. Já to nevzdávám. To je moc dobře. Nikdy nevíš, co tě ještě čeká. To tedy ano. Ty mi nevěříš. Nevěřím, že mám nějakou naději. Kdybych ji měla, neskončila bych takhle. Kdybys neměla žádnou naději, tak už tu nejsi. Víš přece, co se říká. Před svítáním je největší tma. Co pak má cenu zdát všechen boj těsně před tím, než je konec? Než vyjde slunce a svými paprsky ozáří krajinu a začne nový den? To ano, ale Ale? Rozumím ti. Mladý rytíř tě nemá co učit, že? Nejsem přísný Decimus. Ani silný Toran. Ano, možná si spíš hledím místečka u ohně a dobrého jídla. Ale život mě přesto něco naučil. a co? To, že cesty Páně jsou nevyzpytatelné. A to, co se zprvu může zdát jako krutost nebo nespravedlnost, má svůj smysl. I když malý. Ta maličkost může mít v budoucnu větší význam než všechny království světa. Jak to můžeš vědět? Nevím. Ale věřím. Eteský Eris, kdyby si v tomto dobrodružství neměla své místo, tak by si zde nebyla. Bůh, ten tě povede. Bůh? A kde byl Bůh, když... Možná blíž. Blíž, než si myslíš. A ty si také myslíš, že je ďábel mezi námi? Ano. A bohužel je také blíž, než si myslíme. Proč vlastně? Proč byl svržen? Nevím, jestli jsem ten pravý, kdo by ti měl tento příběh vyprávět. Možná bratr Spiro. Ale já ho chci slyšet od tebe. Dávej na sebe pozor, Eris. Slyšíš něco? Neslyším. Vidím. Další ohavnost. Bývali to lidé. Už dávno to nejsou lidé. Jen prázdné nádoby, ve kterých chybí lidská duše. A přebývá démon. Jsou přitahováni zlem. Nejnižší z démonů, kteří neví, jak zacházet s lidským tělem. Jsou to zvířata.
Dvou mlčí. Svatá Matko Boží. Oroduj za nás. A doveď nás k vítězství. Ať září! Ať září! Kolik jich tam ještě je? Radši. Utečte!
Rys? Jsi to ty? Ano, tady jsem. Poslouchej mě. Musíš mi pomoct. No, co zmůžu já sama? Ty nikdy nejsi sama. Ale vždycky s tebou. Neumírej. Já se nebojím smrti. Ale musíš mi pomoct. Dobrá. Pomůžu jim. Ne jim. Jemu. On nás zradil. Decimus. Co jsi to učinila? Co jsi to učinila? Chtěla jsem pomoct. A skutečně si pomohla. Decimus vás zradil, Torane. Decimus? Ne, Decimus nezradil. Jak? Kleos říkal, že Decimus zradil. Byla to jeho poslední slova. My svoje před smrtí máme na ty hloupoučka. Asi si Klea špatně pochopila. Zábavné pomyšlení, že? Ne, to ne. Ale ano, mohla si to ukončit. Všechno je to tvoje vina. Ty, hloupá holko. Teď si moc nezradil. To já se schopil a postavil se té věčné panovačnosti. Pověz, jaký je to pocit? Ale vždyť ty sám jsi mě varoval, že mezi vámi není bezpečno. A není tu bezpečno, dokud jsem tu já. Decimus nás přece opustil. Decimus. On jediný tušil, co mám v plánu. A proto tu chtěl být dřív než já. Tvrdil si opak. Lhal jsem. Ano, já jsem lhal.
Ty jsi nikdy nelhá, Eris. Ty malá lež. Může mít velkou moc a sílu. Když Bůh s námi, kdo proti nám? Když Bůh s námi, kdo proti nám? Já musím ti vlastně poděkovat. Teď si už mě měl na lopatkách. A ty jsi objevila jako posel z čistého nebe. A jedinou ranou, co ho skolila k zemi. Jako velká hrdinka. Jako válečnice. A to si vždycky snila. O nikdy nekončícím boji. Že? Eris. Proč? Proč? Prohlédl jsem. On mi dal nabídku. Nabídku velké moci. Nespoutané a silné. Budu nepřemožitelný a obávaný. Promlouvá ke mně. Šeptá mi. Říká mi věci, které nemohu znát. A přesto jsou pravdivé. S jeho pomocí nastolím na světě nový řád. Temný řád. Dostane z popela toho, co bylo dříve. Lidé musí poznat svého nového pána. Dost bylo strachu. Strachu z neúspěchu. Zvi, toto je jeho velká moc. Lže ti. Sám si říkal, že zlo lže. Nevyháněj čerta ďáblem. Eris. To, co děláš, není správné. Musíš to přece vidět. Svou zradu. Zradu. Já nejsem ten, co zradil. Jsem ten, co se nebojí chopit síly, aby uchoval to, o co jiní přicházejí díky své zaslepenosti a hloupým pravidlům. Pravidlům, které člověka jen oslavují. Já nejsem zrádce. To ti řekl on. Je to tak. Ale ty nejsi v jeho moci. Neovládá tě, jenom tě klame. Tak s ním bojuj. Vždyť jsi rytíř stříbrného svitu. Mluví i k tobě. Slyšíš ho? Vím to. Zaposlouchej se do jeho hlasu. Má ti mnohé co říct. Mně otevřel oči. Vyslyš ho a rozhodni se. Skloň se. Přijmi mne a budeš věčná. Nebrať se nevyhnutelnému. No tak, podej se. Zbav se strachu. Vždycky si chtěla být silná. Bojovnice. Nabízím ti přesně takové místo. Zde, po mém boku. V bitvě bitev. I tvůj otec by to tak chtěl. Proč myslíš, že tě trénoval ze zbraní? Je to tvůj osud. Meč není vidlička, mladá dáma. Musíš se naučit, proč a kdy jej tasit. Možná to chtěl, ale také chtěl, abych věděla, pro koho mám bojovat. A za co? Poklekni přede mnou. Tak poklekni. Skloň se. Pánu svému Bohu se budeš klanit a jen jemu sloužit. Tak zemřeš. Zvedni meč! Pomoz mi. Ta bolest. Já trpím, Eris. Ukonč mé utrpení. Pomoz mi. Osvobod mě. Propust mě. Budeš mít vše, po čem toužíš. Pomoz mi. Eris.
Eris. Nedělej to, Eris. Kde jsi? Blízko. Nemůžu se za tebou dostat, ale musím tě varovat. Musíme to zničit. Zadrž, děvče! Jsi statečná. Takovou odvahu jsem neviděla celé věky, ale úplně nerozumíš tomu, co se hodláš udělat. Už jsi způsobila dost smrti svým nepochopením a pomílením. Nedělej další chybu. Mohla by být ta nejdražší. Tak co? Co mám dělat? Nech to na mě. Pro tohle jsem sem přišla. Vím, jak tu věc bezpečně zneškodit, jak ji zahnat pryč. Můžu to ukončit, ale ne kamenem. Musíš mi věřit. Tak dobře. Co mám dělat? Uteč. Uteč daleko, kam až můžeš. Někde, kde bude bezpečné. To, co se chystám udělat, se nemusí povést. Ale je to naše jediná možnost. Už si trpěla dost. Osvobod se. Uteč a až bude čas, vyhledám tě. Jdi. Já se o tu věc postarám. Bitva mezi dobrem a zlem je v lidských očích nekonečná. Záleží jen na našich činech, k jaké straně se přikloníme. To, co se stalo, již nezmění. Přesto však prosím za odpuštění, protože mou vinou se dali do pohybu události, za které platí druzí. Starý drak je vždy hladový a tiše vyčkává. Jeho lži a intriky jsou mocnější než kdy dříve. Jak mohu odčinit, co jsem provedla? Jak napravit svou slabost? Mou vinou padl Decimus a od té doby hledám vykoupení. Zlo lže a má moc. Ve věčném světle, které tma nepohltila, hledám pravdu. Hledám řešení, jak napravit své chyby. Zkoumám stará učení, zapomenuté znalosti. Listuji prastarými proroctvími. Hledám zbraně proti prokletí, které mělo být ukončeno v kopkách tvrze. Ale může být ukončeno. Byla jsem znovu podvedena. Můj pane, odpusť mi to zdržení. Věci se trochu zkomplikovaly. Lidé nechápou tě. Nejsou tě hodni. Jsou slepí. Potřebují pevný řád, pevnou ruku a bič a ne milost boží. Ne, pane, nejsem jako oni. Nechci tvou moc, nechci slávu a bohatství. Chci ti sloužit. Vidím v tobě svobodu. Kdo jiný než svobodný by se postavil samotnému Bohu? Ano, jsem zde, abych ti sloužila. A nyní, můj pane, nastal tvůj čas. Zlo lže a má moc. Mohla jsem vše ukončit, ale podlehla jsem svému strachu. Teď už však vím, že nikdy nejsem sama. Strávila jsem hledáním pravdy dlouhý čas. Nyní už není kam utéct. A já vím,
že je nutno se zlu postavit čelem. Je zde. A já jsem připravena. Jeden příběh skončil. Mnoho bitev se prohrálo, ale mnoho jich musí být vybojováno. Stůjte tedy opásáni kolem beder pravdou, obrněni pancířem spravedlnosti. Přijměte také přilbu spasení a meč ducha, jímž je slovo Boží. Protože to je ta jediná zbraň proti zlu, které opanovalo tento svět. Boj, kterého jsme od počátku součástí, nás nutí vybrat si stranu, na které staneme. Jestli se postavíme odvěkému prokletí, nebo jej odevzdaně přijmeme. Mám strach, ale nejsem sama. Jen ať přijde, když Bůh s námi, kdo proti nám. Za světlo světel, za spásu duší, musíme do války jít. Divina virtus eternus, divina dinamis alma, Lucifer spiritus victoria, porzemon tenebrae. Ohnivé bouře, armády pekel, nesůry bezváží, neznající strach, krvavé slzy a černý je déšť, na řasách spálených popel na prach. Vítězství nebo smrt, bij, zabij, bratříčku v tom boji zlém. Za světlo světel, bij, zabij, zemřeme po boku svém.